Čau lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj! Ahoj! Čau lidi, a psali jste nám, aby jsme si zahráli tuhle tu hru, že je fakt jakoby strašidelná, něco, co se nám tam ukáže. Wow, co to bylo? Asi co se nám ukáže, že máme koukat do zrcadla nebo co? Tak jdeme na to lidi, jestli to něco vyskočí a já se leknu, vy znáte, jak já se lekám, tak už nikdy nehraju tyhle hry, které mi doporučit. Tak jdeme na to. Flip the switch, dobrý, to s Mirou, máme i tomu, vizual, tak jdeme na to. Máme tohle přepnout. A máme tu dneska panenku. Máme tady dneska barbínku, která nás ochrání před těma duchama, snad. Doufám. Tak lidi, já to jdu teda vypnout. Zatím jsou tady krásný světla, je to krásná místnost. Jo, asi jo. Je to krásná místnost. OK. Halo, get closer, you. Tak lidi, Barunko, koukej zatím. Zatím jsme tam my napsaný. Halo, co se to tamhle proměnilo? Tam nejsou ty nápisy, lidi. Místo mě kouká panenka. Tak jo, já radši nebudu se otáčet. Teda máme prý koukat jenom do zrcadla, jste psali. To je Barunka panenka. Creepy panenka. Mňau. Mňau. Ona to není kočka. To je My Little Pony. Kousek s... Lidi, co se tam děje s hlavou? I ta hlava, ne, prostě. Halo, you, to jsme jako my, jo, tak. Prostě ta hlava, ty ne? Ty tam prostě upadne, tam přijde smrťák a udělá. Víš co, já to umím asi napodobit, prostě ta hlava. Já se bojí. Bojíš se hlavy? Jo. Jenom se tady zase... Otevřeli se dveře? Se nám se otevřeli dveře, mám se otočit nebo ne? Ne. Lidi, když tak napište, jestli jste se jenom otočil, ale my jsme poseroutkou, já se otáčet nebudu. Já taky ne. Dobrý Varu, zatím je to v pohodě, koukej, jenom děláme tu hlavu a tam se otevřely zádu ty dveře. Jo, prostě. Akorát, a ta zeď si se mi nezdá, jestli není nějaká jako vlnitá. Koukej na tu zeď, co je červená. Varu, tam nic není strašidelného, to by nám lidi neposílali. Když tu zeď mi přijde, že taková jako... Ne, je stejná, je stejná. Jo? To takhle bylo, fakt jako totiž. Jo, to se nehnulo? Já se bojím. Tak se neboj. Ty jsi krabička. Mu. A Americe dělají krabičky mu a u nás v Čechách dělají krabičky B. B to dělají ovečky. Jak dělá B? Jo, B. Dělá, jo, bu dělá krabička. Jo. Jak se tady zesilou hlasy. Mé. A mé dělá... Fakt se ta zeď nehnula vzadu? Byla ne. Takhle taková jo, divná? Byla. Takže tati, ty jsi kozička, protože kozička dělá mé. Takže my jsme kozičky. Zatím jenom kejveme hlavou. Dveře se otevřely. Dveře se otevřely. Zasnulo se. Začíná mi bušit srdce, slyším. Chceš to poslechnout? Jo, moje taky asi, ale... Someone? Změnil... Wow? Kdo? Co to je? Ale světlo tady. Co tam je? Je nějaká černota, veď? Jo. To jsem si nevšiml. Dobře, Baru. Baru se všimla černoty. A budu koukat na myš. Ale něco se celý se to chvěje nějak. Kdo? Píšeme... Teďka tam je černota. Ta černota tam nebyla? Ne. Ne? Void. Wait, ty Void. Ale nahoře je červený, že jo? Jo. To tam nebylo předtím. Ty jsi říkal Void. Nothing. Já Wait. Hele, co to tam se objevuje za námi? Nula, že jsme? Co? No teda nejsme žádná nula. Nic. Sakra, o co tady jde lidi? Co jste nám to doporučili? Jo, jenom ty jako čučeš. Ale tady úplně nějaký... Hala, na straně. Ježíš, jak se směje, jak má tu tvář naší. Halo? Má se otočit? No. Kreatura to je. Ježiši, já se bojím trošku. Teďka jsem úplně... Hala! Ne. Hala. Co to zatím dělá? Nic. Léve. Byli jsme vykopnutí z této hry. Experiment zrušen. Heart attack and explosive error code. Lidi, co to jako bylo?
Jako jo, ta postavička byla taková zvláštní, co nadášla, ale o co tam sakra šlo? Šlo? Ale jo, klidně nám. Starting your set along the dark, blah, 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 to real psycho. Že to je založený na nějaký jako psychologický tým. Lidi, jestli hrajete takovýhle blázní hry, zahrajte si radši, já nevím, včeličky nebo něco takového, co? Ale jo, tak jako chtěli jste to, aby jsme to natočili, tak to máte, ale bylo to takový divný, veď? Tak jo, lidi, my moc děkujeme, teda, že jste se dívali a my se uvidíme někdy příště. Mějte Mějte se se krásně krásně. a mějte se krásně. Možná jak prší, víš, tak lidi nám poslali tuhle tu divnou hru. No, asi je. Tak jo, ale čau. Čau. Panenka Barbínka vás taky zdraví. To je možná strašidelnější, než to, co tam objevilo. Dope. Čau, čau.